To máme Pinot Noir ze zdejší vinice, tady, která se jmenuje Hrbiny. Ano. Jak je stará ta vinička? Vysázená v roce 2004. Mhm, takže 16-17 roku. 16-17 roku. A to je tedy burgundské víno, to je z Burgundska původem, to znamená, to je to víno, co jsem kdysi dovez Karel IV. Přesně tak, to je přesně ono. Takže my ho tady máme nasázeno na 2 hektarech, je to naše nejstarší vinice s Pinotem Noir. V podstatě jsme v lokalitě Hrbiny, která je klíňově sevřená, velmi teplá lokalita se zářevnou půdou, takže to je naše jedna z nejteplejších jakoby vinic. Ty vinice, ty podmínky, že jsou srovnatelné trošku s tím burgundském, čili že se tomu tady dobře daří. Daří se tady tomu výborně, výborně tady dozrává, až do výběru z hroznu. Často sklízíme dřív ty hrozny, aby nebyly tolik alkoholická ta vína. Ale naopak, tady je trošičku víc ovocný to víno, než je burgundský, který bývá těžší a kamenitější, kdežto tady ten projev je cihlovější a víc ovocný třeba do těch třešní. A tak, jak se říká, stará pranostika praví, že dobré víno začíná ve vinici, tak proto jsme tady a díváme se na to a teď ho ochutnáme, když o tom tak krásně povídá. Tak na zdraví. Tak hop hop, na zdravíčko. Mm-hmm. Je to moc dobrý.